Nově otevřené discgolfové hřiště najdete v kobylý kousek od prvního vinného sklepa. Kromě sportování se tu také můžete potěšit malebným výhledem až na Pálovské vrchy. Momentálně se nacházíme na nově vybudovaném discgolfovém hřišti v obci Kobylí. To hřiště bylo vybudované na bývalé rekultivované skládce v místním lesoparku. Přivedla nás tu myšlenka dalšího rozvoje a využití právě tady tohoto místa, ze kterého je krásný výhled na Pálavské vrchy. Celou tuto akci má na svědomí Rada obce Kobylí společně se zastupiteli obce Kobylí, kteří se dohodli na realizaci tady tohoto hřiště. Na Jižní Moravě jsme jedno z mála, možná jedno ze 4 discgolfových hřišť, které jsou v současné době otevřeny. Ta hra je velice jednoduchá, bez jakéhokoliv věkového omezení, takže děti od batolat až po důchodce se můžou realizovat právě tady na tomto discgolfovém hřišti. Vstup na toto hřiště bude samozřejmě volný, disky budou k dispozici jak k půjčení, tak k prodeji na obecním úřadě, v obecním muzeu a ve všech ubytovacích zařízeních, které působí v obci Kobylí. Disc golf je individuální hra, jejíž mekou jsou Spojené státy americké, kde základy sportu položilo hnutí hippies. Postupně se přes Kanadu a skandinávské země dostal až do České republiky, ve které zaznamenává největší boom v posledních 5 letech. Obecní hřiště v Kobylí tady tvoří takový standard, kde je vlastně 9 jamkové, je tady 9 košů, 9 výhozišť. Je to takový jakýsi standard v České republice, na kterém se můžou organizovat turnaje České asociace discgolfu kategorie C. Takže to je 9 jamka, pěkná 9 jamka tady. Cílem této volnočasové aktivity je umístit disk do koše na co nejmenší počet hodů. Pravidla jsou v zásadě velice jednoduchá a velmi podobná klasickému míčkovému golfu nebo minigolfu. Vaším úkolem je projít hřiště, které má různý počet jamek, na co nejmenší počet hodů. To znamená, začínáte na jamce číslo 1, hodíte první hod a přibližujete směrem ke koši neboli k jamce a počítáte si počet hodů. Cílem je projít hřiště s co nejmenším počtem hodů. Líbí se mi tu moc, vidím to tady poprvé v kompletním provedení, jsem teda místní, takže jsem se tady na to těšil už docela dlouho. Na to, že jsem to hrál poprvé, tak se mi podařilo dokonce i vyhrát přípravnou soutěž, takže už hraju s prvním diskem obce Kobylí a myslím si, že to je perfektní hlavně pro děti, že se tady nebudou muset nudit a bude tady další možnost vyžití. Disc golf je jak zábavným rodinným sportem, kdy začátečníkům stačí jeden univerzální disk, tak sportem, který má svá pravidla a taktiky. Technik je několik. Základní a nejrozšířenější hod je takzvaný backhand. Poté se používá hod forehand. Dále je hod, kterému se říká takzvaný roller a hod, kterému se říká overhead, neboli záhlavák, nebo hážete ho prakticky jako granátem. Je prakticky jedno, jak se dostanete směrem k tomu koši. Důležité je, aby se ten disk dostal co nejblíže a abyste se trefili na co nejmenší počet hodů do toho koše. Podobně jako u golfového hřiště je i v tomto sportu žádoucí, aby byl povrch hřiště členitý a plný přírodních překážek, tak, aby byla hra zajímavější. Zajímavé na disc golfu je to, že každé hřiště je jiné tím, v jakém je posazeno terénu, to znamená je jiné hřiště v Uherském Hradišti, jiné hřiště v Kobylí, jiné hřiště v Brně, v Moravském Krumlově. Každé to hřiště má své specifika, má buď jiný počet jamek, anebo zkrátka dobře terén tvoří různorodost toho hřiště a proto je super, že hráči, kteří se naučí hřiště v Moravském Krumlově, pojedou sem do Kobylí, aby si změřili síly, jak vlastně hrají to hřiště. Při samotném otevírání hřiště v Kobylí, které je 60. v České republice, padl jeho rekord -5 hodů. Toto 9-jamkové hřiště má hráč zahrát ideálně na 27 hodů. To znamená, že Krištof Novák, který rekord stanovil, jej zahrál na 22 hodů. Přičemž odhaduje, že zdejší hřiště by mohlo být zahráno na 19 hodů. Já jsem hráč, který si hrozně rád vyhraje s tím, jak ten disk poletí vzduchem. Já si hrozně rád hraju s těma náklonama, ať to letí doprava, doleva, nějakýma zajímavýma cestama, třeba vysoko, nízko a tak. V České republice teďka jsou 2 ligy takové hlavní, je Česká asociace disc golfu a ta pořádá první disc golfovou ligu, kam patří 4 největší turnaje roku. Je přístupná jenom českým hráčům, kteří jsou členové asociace, a potom druhou ligu, kde je turnajů asi 120. Mně se líbí, jednak ty stromy jsme tady sázeli my, takže máme pocit, že jsme na svém, a druhá je super, že se tady vlastně zabavíme i s dětmi, s jakoukoliv generací, takže to je perfektní další nová aktivita, kterou můžeme dělat tady prostě bez omezení věku. Mně se tady nejvíc líbí, že je tady víc stanovišť, že třeba jedna skupina může jít na to a druhá na to.
Líbí se mi talíře a jak si to tu užijeme. Michal Grepl spolu s Krištofem Novákem zájemcům předvedli ukázky hry. Ti si pak sami prošli hřiště a zkusili pokořit rekord. V tomto měsíci ještě nás čeká jeden velký turnaj, a to je turnaj kategorie A České asociace disc golfu, který se koná na Konopišti a bude to koncem měsíce dubna a na začátku května je světová série, kdy nejlepší hráči z celého světa přijedou taktéž na Konopiště a budou hrát tzv. Disc Golf World Tour, což je pět nejprestižnějších turnajů. Je tam Finsko, Švédsko, Česká republika a dvakrát Spojené státy americké, takže Česká republika má to privilegium, že může hostit nejlepší hráče světa právě na tom Konopišti v Disc Golf World Tour začátkem května. Jednoduše a snažíte se dostat k tomu koši, co nejvíc.